Takže ahoj lidi, dneska se natočíme v Brawl Stars a nejsem tady sama, je to i moje sestřenice Vicky. Ahoj! Dneska budeme hrát jenom za jednoho brawlera, za toho, koho máme teď. A nebo Vicky, chceš se vyměnit? Já se nechám tohle, za toho už trošku umím. Tak budeme hrát celou dobu za toho brawlera, koho teď máme. No, jestli budeme prohrávat, tak si to možná i přeměníme, ale teď dáváme play. Tak už budeme hrát. Tak to asi úplně nevyhrajem, tam jsou celkem těžší brawleři. Konečně. To bys ještě nenačetla. Už se mi to načetlo. Kamo, tady máš Česko a ty jdeš za mnou. Kuš. Mám jsem. Uteč. Utíkám. No tak ty jsi fakt dobrá, ty jsi fakt dokonalá. To je jedno. Já si tady počkám. Počkej, tady ten, tam si mohu. Hlavně nejdi do té Zóny. No. Kamo, to nezabije. Co? Tak to bylo celkem potřeba. To se jako fakt. Já mám jenom z jedna. Hned první kolo a mám mínus. Já se jdu podívat, co mám v shopu. Já bych se to raději vyměnila. Jo, vlastně si tady vyberu tohle, to v shopu. Já bych si chtěla vyměnit. Za někoho. A teď se mi to seklo úplně. Tak ty jsi tady dobrá. Já vím, musíš mi to říkat, já to vím. Piper. Kamo, lidi, omlouvám se, v shopu se mi to často seká. Jsem si musela vzít Piper. Tak, je tady ještě něco. Hele, a co kdyby jsme dali třeba tohle, to mi jde nejvíc. Já jsem pořád vyhrávala. Já jsem tohle ještě nikdy nehrála. Protože už jsem dlouho nehrála, bravo. Jo. Hej, Vicky, neříkali jsme, že budeme hrát jenom za jednoho brawlera. Já jsem si to musela vyměnit, já za to nemůžu. OK, ale to je naposled. Já jsem si to musela vyměnit, protože na tam toho brawlera mi moc nešlo trošku. Dobrá, to se měla na začátku vyměnit. Je jedno. Co to je za mapu? Zabije. Oni vyhrajou určitě. Ale když jsem tu já, Piper. No tak tohle je easy mapa, ne? Co to je za mapu? Já jsem tam furt měla nějakou jináčí mapu. Au. No tak to vůbec. Au. Utíkám. Kamo, já mám pocit, že my asi... Ne, tady je další. Mám pocit, že my to asi dáme. Ne. Jak ne? Dáme to. Ne. Vicky jednou umře. Já jsem umřela. Ne, já ho musím zabít. Já mám hrozně málo, zaberte mi to. OK, lidi, takže jsem poprvé umřela. Já poprvé. Já taky poprvé. Co tam je? Zkusím zabít tady toho, i když to vlastně není brawler. Já jsem se nevšimla. Já jsem zabila toho robota. Bacha, za námi. Já miluji zabíjení robotů, protože dostáváme ty. My máme 30 point. To máme, jsme mega dobří v těch. Máme 37. Ještě nám chybí. Ještě nám chybí takových 21 těch. Ještě potřebujeme jich 60. Oni mají 16 zatím. Jak 60? Jich nepotřebujeme. Potřebujeme jich už. Ty jsi umřela. Já jsem tady v pastí, absolutně. Kde jsi? Jo, lidi, a když tady něco uslyšíte, třeba nějaký ptáky, tak nejsme vevnitř, jsme venku. Jsme na naší zahradě. Na mojí zahradě? No, my to máme hned vedle sebe zahradu. Jo. To jsme sestřenice, takže to máme dobrý. Oni mají teďka 30, tam jenom 22.
54. Lidi, napiš nám do komentářů, jestli se těšíte zítra do školy, nebo ne. Já ne vůbec. Já také. Ještě k tomu, když Já vím, jsem teďka ještě se k tomu, nekoukala. ještě k tomu, když vím, že v úterý se dozvíme, co jsme psali z testu, za kterýho mám určitě A vyhráli jsme. Protože my jsme psali test a z toho mám určitě špatnou známku, protože učitel nám to dával věci, které tam ani jsme se neučili prostě, jo. Co to bude, až to bude? Takže to nebylo úplně asi Dívej, fér. Co to asi bude? Tam může nevím. padnout i to? Jo, či teď jsme se dívali, padlo wasabi power. Neumím to moc vyslovit. Vík, opala se přeměnit bravlera. Epic. Nezapomeň, že nesmíš dej už. Kámo. Ona tam měla teď epic, já jsem jí to rukou zmáčkala. Až to budeš mít příště, tak já ti taky to zmáčknu. Ne, zmáčkni. To bylo naposledy, co jsem tě viděla v tomhle. Hej, nebuď, nebrať. Nebrať si sama, ty pořád. Někdy. Teď je tam proti nám pán. Ale my jsme silnější. Jo, my jsme silnější. Takže dobrý. Kamu mně přijde, že tam jsou jenom... A jo, vlastně Hej, já oni už jsem mají blbá. 2, musíme je před... Oni už mají 2? 3 už. Kamo, co? Já chci tady toho zabít. On se přeměnil. Já vím. Zabít, já ho potřebuji zabít. Já mám málo. Kamo, no teď asi úplně prohrám, Vicky, nechci nic. Máme 4, já mám asi... A oni 10. Co? 11. 12. 13. 14. Tak, my máme 5. OK, tak to jsme celkem víte kde. Prčící. Doufám, že... 16 to už mají. Tak, a my máme 9. OK, takže to asi úplně nedáme, ale OK. To už vím, že jsme prohráli. Vicky, teď nemůžu, sama teď umírám. Já taky, já už jsem chcípla. No, já taky. Nice. Pardon, jak furt umíráme, ale my už jsme to dlouho nehráli. No, hlavně já, jako já jsem tohle ani moc rád nechtěla, ale sestřenice mě přemluvila. Ale bojíš se, možná ještě dneska natočíme jináčí video spolu. A jaký třeba? Nevím. To Jo. se nechte překvapit. Ty Vicky, go. za to se omlouváme. Řekla jsem ty vogo. A jo, vlastně tak nic. Kamu? Vicky, ale zase v klidu, jo, jenom umíráš. Tady to Já se na to vykašlu. Kamo, v klidu. Co? Vyhráli. Oni, co? Oni měli tolik a on tak málo. Já mám -1. -1 mám. Já taky. Asi jinak už jsem si to vybrala, takže dobrý. Kolik máš pohárků? Já už mám to. Kolik že máš ty pohárky? Já mám 10 399. Kolik že máš ty? Na to si čekáš. Ne. Okay. Čekám si na 200 těch, jako tady, potom tak. A potom budu mít 80 těch. A potom budu mít mytik za 15 000, ale to bude až za dlouho. Hej, podívej se, jestli tam nemáš taky random rare. Já už jsem si to vybrala a hlavně až pojď play. Nebudu čekat. Já mám 530,89. Kam dělat? Asi. Dívej. To no, 530,89 asi. Počkej, ty máš 5389. A ty máš? 10 300. Takže ty máš víc. O 5000. Máš víc. Jo, Vicky úplně neumí ty výpočty jako já, protože Vicky chodí teprve do Druhé třídy. a já do třetí, i když má mě trošku
jako o jeden nebo Hraj! pár měsíců, promiňte, o jeden nebo pár měsíců dřív narozeniny, ale měla odklad a já ne, takže super. Prostě. Ale jsem starší. Jo, a protože tam se ještě naučí do 1000 a ve druhé třídě tam se učí do 100 a my se už učíme do 1000. Lidi, ale ona je mladší a Nej- já starší. Jsem mladší o trošku měsíců, ale furt nejsi starší ani o rok, takže Jsem starší, jenom nejsem jako starší jako ve škole. no, jako ve škole. Já mám totiž ještě potom jednu sestřenici, že to je Laura a Ty je taky 9. no, ty je taky 9, taky je o pár měsíců starší, ale taky měla odklad, takže taky jsem furt to. Takže Ona jako, neměla odklad. nebo prostě ve druhé třídy, takže prostě dobrý. Prostě, Jsem z tady těch holek nejstarší no to je jedno. ve škole. Ano, ve škole. Ano, teď se o tom nebudeme bavit. A teď se nám tady spadly ale těžší. oni mají 27. 31, 34, 1. My máme 20, ale hlavně, co se tady spavli teď za ty monstra. Musíme jim to vzít. Tady Ne. jsou... Asi potom, a co potom třeba můžeme natočit? Co za A video? to bude pro vás překvápko. To už jsem je tady jednou říkala, Vicky, neptej se na to, nemůžeme to prozradit. Říkám, že to bude překvápko. To je pravda. Takže Co? to... Come on. Kolik mají? No, vyhrají. Co? Vyhráli. Jakože zase měli tolik. To už mě celkem naštval. Ale víte co? Víte co, lidi? Teď se Nachabila. tady otevřu ty a potom už ukončíme video. Protože já netočím zase tak dlouhý videa, ne jak někteří. Jo, třeba její brácha. Můj brácha taky nenatáčí moc, ale odebírej tomu, udělám mu takovou reklamu, jmenuje se úplně blbý jméno Dominik Games a 2 z tam jsou na konci. Ale takže... a víte, jak se jmenuje tahle Eli? Moje sestřenice. Nevíte, viď? No, když to asi Řekni teď jim to. sledujete, tak asi víte, co? Jo. Jak je to celkem blbý. Tak ahoj. Ahoj. Těšte se na další video. Jo, A určitě dneska natočíme další. Čus. ahoj. Už jsme to řekli po No, tak teď